a kermis. Růza. Co na to, Tomášek? Ne. Víc, co by měl víc. Velký frajer, že? Je to pěkné. Najednou. A co jsi zvykl? Je to houpa, ale já se bojím. Je. Hezky, mám to Lukáš švíhá. Dobré. Já. S panem Vůka. Čau. Luky? Dobré. Achumalý. Horník ve. Další mlíko. Já si myslel, že už to horší být ani nemůže. A spletl jsem se. Lanovka, která nekončí. Tady už to úplně není vidět ani. Tak jde vysoko a není vidět. Lížeře není vidět, tam co si se hýbe. Trošičku líp než ráno. To jsme nosí na černé. Krásně se nám to všechno otevřelo. To někdy cermis. A s Lukým jdeme na Manchester. Paráda. Wow. Woo!
super. Tak, natočím obličku. Na Čermisur 2250 metrů. A zase s chlastem. A zase s chlastem. A zase se kocháme, pane doktore. Dneska poslední den. Takže si to užíváme. Zítra už pofičíme zase celý den domů. No a to jsme na vrchu kopa Sarola teďka. Skála schovaná v mracích, podpora. Čekáme marně. Jestli nám to odfoukne, tak to je teda fakt pěkné. Nádherné. Novička se kochá. Kochá pohledy, musíš dát brýle. To je známá skála, co nám potom děda ukáže v novinách. Patrně. Teď se nám pan Vášek minule vysekal, doufám, že tohle toho zapadne dobře. No a to máme loučení. Poslední jízda. A zítra fičíme už domů. Hezky. Zase to uzavíráme v báru. Tomášek prsá. Ruky prsá. Spíš ty s tou kamerou. Já to sám akorát já s kamerou. Hlavička prsá. No jo. No jo. Krásné počasí a my jdeme. Zbávno.